Jdeme na to, lidi. A do ruky musíme sebrat. Ne, do kýbu budeme dávat. Takže, Všechny, jo? jo, a nemusíme úplně všechny, až mi zacínká mobil. To je taková strašně agresivní výzva, že jo, Nele? Lidi, tohle video radši neskoušejte, protože se můžete srazit zase, kdo my to děláme dohledem rodičů, že jo, Nele? No. Takže vy to radši... Žádný hrabě, Nelino! Nelo, Tam jsou ještě jedny zábavky. ale sbírej rukama, to není fér. No dobré. Koukejte, kolik už máme listů. Já tím moc málo, já to tam zmáčknu. Měli jsme hodně a teď máme málo. Jsem to zmáčkla. Takže je konec. Ne. Já jsem zmáčkla jenom to listí, takže tam máme pořád málo. Těžký. A lidi, tady ten list potřebovala ségra do školy, takže ten platí také. Ne, my tady děláme challenge. Máme... Já ti Ne, ale neladila rychlou výzvu. Terka křičela, slyšela jsi to? Jo, slyšela. Úplně holčičím hlasem, teda klučičím. A Nelo, ale máme brát jenom hezký, jo? Nelo, ale musíme brát jenom ty hezký. Že musíme brát jenom ty hezký. A nebo ty už si brala i hnusný. Aha, tak to ne. To jsem měla říct už dřív. Ano, tady jsou listy. Ještě. Krásné listíky. Děláme spolupráci, jo? Jo, tak ty chvilku budeš točit. Teď, počkej, teď dáme spolupráci, že já budu dělat hráběma, kopečky a Kája bude sbírat a dávat to rychle, ok? A lidičky, já vás o něco opřu. Jde vidět celá zahrada. Dobrý, můžeme. Jo, musíme křičet. Ne asi. Můžu?
výzvu asi ukončujeme, prohráli jsme, je to strašně těžký. Nevím. Víc Nele. Nela, ukončuješ tuhle výzvu? Lidi, teď vám ukážeme, jak to jdeme dát do kompotu. Jo, my to zatím, pojďte dát zatím do kompotu, já chci ale lidem ukázat, co je to kompot. A tam je ale na jídlo, veď na slupky. A tak. No to je spíš hnojivý kyblík, do kterého dáváme hovna. A tak. Budeš mě točit? Takhle. A ukazuj to takhle dolů. Tak. To jsme hodně nazbírali. Tak, naučím vám další výzvu. Dneska to bude takový výzvový. Ale ty... Potom, už mě to pošli, co bude další výzva. Potom. Jenom to tu. Musíme si to připravit. Vidíčky, stopuju vás.